všemu, co nás zajímá, co je aktuální, co se nás dotýká, co nás trápí nebo těší. A snad to nejdůležitější u vás, Moniko, je věc, o které se tady moc nemluví, ale u vás přece jenom je to ještě víc, bych řekla, zhuštěné, zhoustlé přímo, a to je migrace. Jak to vypadá v současné době? Začíná jaro, u nás teda počasí hrozný, ale jak v Itálii? To je moje otázka, jak vypadá počasí, a to je samozřejmě ve vztahu i k tomu, jak narůstá příliv migrantů, protože počasí v tom hraje samozřejmě svoji velkou roli. Takže Moniko, jak ty to vidíš? Ano, tak co se týče teda počasí, tak je to takové všelijaké, ono záleží taky hodně kde, takže já spíš budu mluvit asi o zóně, kde bydlím já, takže můžu říct, že teda od té soboty před Velikonocema nám ta teplota vlastně úplně se změnila, taky u nás byla větší zima, ale samozřejmě tady tento rok, tady kde žiju já, opravdu tady nesněžila, tady nebyla ani jedna vločka, takže na rozdíl, jak jsem zjistila od přátel, teda, jaké bylo příšerné počasí a často i sněžilo v České republice a na Moravě ve Slezsku, tak tady teda ne, ale vítr, vichr, opravdu studený vítr, velice nepříjemný to bylo. Řekla bych, že včera a dneska se to počasí lepší, i když samozřejmě ta teplota se postupně teda zvyšuje, ne úplně najednou, ale jsem tam nějaký ten vítr, nějaký ten mráček, takže jako není už teda takový poryvy, ty už tady nejsou naštěstí. A my s tím máme problémy, tady v té naší zóně jsou i tornáda, takže hlavně teda spíš blíže k moři, já jsem 50 km od moře, tak máme zkušenosti každopádně, že i to tornádo se dostane až tady do mého okolí, a takže jakmile začne vítr, tak jsme opatrní, koukáme, aby něco náhodou nepřišlo horšího ještě. No tak u nás to máme takové zcela jasné, ještě do včerejška vlastně sněžilo i tady u nás, to znamená střední polohy, v nižších zřejmě pršelo, ale bylo to skutečně velmi nepříjemné a ten vítr tady foukal taky. Dneska první den bych řekla, že trošičku, že přece jenom se malinko oteplilo, takže to trošku zavání jarem, ale ty mrazy, které tady byly, mě pomrzly kytky, opravdu to bylo hodně nepříjemné, takže doufám, že už je to za námi, ale prognóza není, Moniko, tady nic moc, to opravdu, a navíc říkám, my jsme ve střední poloze, takže možná někde, kde je to trochu níž, já nevím, Praha někde, nebo Litoměřice nebo Morava, tak určitě tam to počasí bude ještě trochu lepší, než je tady. Ale my jsme fakt na takovém výdrholci, je to tady moc nepříjemný. Takže tiše závidím, když ty mi řekneš třeba, že tam máte, já nevím, 620 stupňů a tady je potom, já nevím, třeba 10 nebo 9, tak to je velký rozdíl. Ale jak říkám, tak doufejme, že to nejhorší je za námi. No tak já bych k tomu ještě dodala, že pro mě těch 26 je skoro taková ta hraniční teplota, kdy je mi dobře, a jak to začíná nahoru, tak už se začínám cítit nepříjemně, protože my tady samozřejmě to teplo máme jiné, my máme to vlhké a to opravdu, ta pocitová teplota tady je mnohem vyšší. Uhum. Takže těch 26, co bylo minulý pátek, tak ty byly ještě příjemný, ale hrozím se teda teplotu léče. Ano, my jsme to měli do čtvrtka a jak říkám, pak teda se to takhle zhouplo dolů a byl takový extrémní propad. A v Itálii je pravdou, že vždycky, když jsem tam byla, tak čím blíž ještě k moři, že jo, tak tím možná je to intenzivnější, ale to vlhko, to je jak prádelna, takže máte pocit, že jste v prádelně. Ano. Asi tak. Bych to přirovnala. Je to tak. Dobře, takže počasí už necháme být, a jak to vypadá tedy s migrací
když řeknu z moře nebo od moře, jak tam přistávají lodě. Co je tam nového? No, to číslo od začátku tohoto roku jsme vlastně 9. dubna, takže za 3 měsíce a 1 týden plus minus se vyšplhalo na 8505 osob, který teda se dostali nelegálním způsobem přes moře do Itálie. 8505. Připomenu zase tak jako vždycky, že jsou to teda čísla z webu ministerstva vnitra a že teda za to samé období minulý rok přijelo 2977 a v roce 2019 za teda vlády, řeknu v uvozovkách, nebo když byl teda ministr vnitra Matteo Salvini, tak těch migrantů bylo 550. Jo? Takže 550 v roce 2019 a v roce 2021 za 3 měsíce a 1 týden prakticky 8505 osob. A ještě připomenu znova, jsme stále v nouzovém stavu. Takže proto je to číslo ještě více absurdní, protože řekněme si popravdě, ten nouzový stav, když už teda k něčemu měl sloužit, tak aspoň teda k tomu, aby se teda zastavila ta nelegální migrace, protože samozřejmě, když musí být Italové zavřeni doma, my v červené a v oranžové zóně nesmíme ani z města, pouze kdo teda má práci anebo jede k lékaři a má to samozřejmě, je to teda dohledatelné, že jo, z těchto důvodů, tak může samozřejmě to město opustit, kam se potom následně okamžitě vrátí. A ta migrace, nelegální migrace, to jako oni mají zelenou, nebo ještě řeknu bílou zónu prakticky, to je ta, která nemá skoro žádný opatření, která teda tady v tuto chvíli neexistuje. Máme jenom červené a oranžové zóny, takže Italové tady prostě jsou zavřeni ve vězení a nelegální migranti se sem na vlastně, jak bych to řekla, dostávají celkem bez problému a ještě je vlastně živíme, že jo? Protože oni jsou velice nároční, speciálně teď, když teda z těch lodí musí přestupovat na ty karanténní lodě a dělat ty karantény, vlastně, kam se vlastně dále lijí miliony a miliony eur navíc, než teda jenom na tu jejich obživu a ubytování a telefony a Wi-Fi a o lékařích vůbec se nemluví, protože tam jsou neskutečné čísla, to se nikde neuvádí. Ano. A oni to mají samozřejmě přednostní a zadarmo, že jo? Takže to máme prostě takovou tu ocelovou kouli na noze v této formě a je to opravdu neskutečný. Když si to vezmeme, tak vlastně přijíždí každým dnem, jo, každým dnem. Takže kdy víc, kdy míň, ale pořád to vlastně jede. Toho prvního, to jsme si říkali, že přijelo 722 osob a druhýho, když jsme spolu ještě mluvili, tak jsme říkali, že přišlo 28 osob, no a pak tam jsou další čísla jako 215, 81, 30, jo. Takže to opravdu stále narůstá. Funguje, je to furt, narůstá to jako po řetězi. Máme tady stále jako první skupinu, která teda sem emigruje, nebo emigruje z Tuniska, imigruje do Itálie a
zase je to paradox, že jo? Protože když to si budeme povídat, do toho Tuniska spousta lidí jezdí na dovolenou dokonce, takže to opravdu nic se nezměnilo. Ministrině vnitra Lamorgese mlčí, ano. Je tam a mlčí a cokoliv, kdokoliv tlačíme, samozřejmě spousta lidí tlačí, poslanců, senátorů, ale situace je taková, jaká je. Nehledě na to, že ta Lampedusa, opravdu tam já opravdu cítím s těma lidma, kteří tam bydlí, protože je to nepředstavitelný tlak, to, co se tam děje. A samozřejmě bylo i napsáno v deníčcích, že se tam taky tím přívalem vlastně těchto migrantů, který tam potom zůstávají třeba i v tom centru pro záchytným centru pro migranty, protože ono to není zas tak rychle, že jo, ono okamžitě je převíst a tak dále, tak se tam zvedla teda i jako ta infekce, je tam víc nemocných teda na covid. Martin, dobrý, děkuji, Martine, jsem to měla tady povypnutý. Moniko, v této souvislosti musím říct, že v Německu dělají jakýsi průzkum statistiku, jak to vypadá s nemocností Němců, tedy i Němců rodilých v Německu a potom teda nově příchozích. A zjistili, že je to tak 50-50%, to znamená vzhledem k tomu, že tam těch nově příchozích je méně, i když v některých oblastech dokonce až 30% je tam podíl tady toho obyvatelstva, které se nenarodilo v Německu, ale je nově příchozích, jak jsem řekla. To znamená, že je tam daleko větší podíl právě těch nových v uvozovkách Němců oproti těm starým Němcům, tedy původním obyvatelům. Velice se podivili a zjišťovali, z jakého to je důvodu. Těch důvodů je několik, ale co mě nejvíce zaujalo, byl právě ten poslední bod a ten zněl vzhledem k tomu, že velké množství právě je obézních. To znamená, že obezita tady těch nově příchozích, těch migrantů, kteří již nejsou migranti, tak je natolik vlastně tam rozbujela, že je ohrožuje na zdraví. Tak to je takový jenom paradox, jo, když si mluvili jsme několikrát o tom, jakou životní úroveň má původní obyvatelstvo v Itálii, že lidé chodili vybírat kontejnery, aby prostě měli vůbec co dát do úst, tak je jenom tak pro ukázku, jako jeden z důvodů, proč je tak vysoká nemocnost COVID-19 v Německu právě u tady těch nově příchozích. Obezita, prosím, vážení přátelé. Ano. Tak jako to je takový paradox. Nově příchozí s obezitou. Ano. A ono, co si budeme povídat? Migrace. To jsou ty, co prchají před hladomorem. Ano, to jsou ti chudáci, ubožáci, kteří jsou nuceni, aby přežili emigrovat do Evropy. Nicméně k tomu všemu, co jsi povídala, je nutné říct to gro. Neřízená migrace, takové přebujelá migrace, vede k jedinému, a to je válka proti původnímu obyvatelstvu a likvidace národů Evropy, protože pro Itálii je jediné řešení, tak jak to vidíme, ne to, že tam budou skladovat ty nově příchozí, ale že je rozprsknou po všech dalších státech, kde jich je méně. Oni jsou vlastně všude, ale jsou v menším počtu. To znamená přerozdělování a na to velmi teď tvrdě tlačí Evropská unie. Přerozdělování jako jediné řešení, to znamená likvidace všech národů v Evropě. A k čemu to povede? Povede to nakonec
jednomu jedinému státu, obrovské čtvrté říši. Tak jenom můj pohled na celou, na základě informací, které mám, můj pohled na to, jak vlastně ta emigrace, k čemu vede, co to je, k čemu slouží a co nás čeká. Ano, přesně tak. Je to dané prakticky. Stejné noty. Ano, stejné noty. Já teda musím říct, že jsem trošičku jakoby zajásala právě ten den, když byl Matteo Salvini u Orbána a kdy potom teda po té tiskové konferenci řekl, že teda co se týče právě té migrace, že vlastně není řešením teda to, že ty státy, které mají právě víc těch migrantů než ostatní, je vlastně přerozdělovat. Jo? Ano, takže toto jsem tak opravdu zachytila a já jsem v to doufala. Jo? Protože samozřejmě tak, jak já informuji vždy, co se týče teda České republiky a Slovenska, tu ligu, o věcech, které se dějou, že jo, a tak dále, tak samozřejmě velice dbám na to dát najevo, že opravdu není řešení to přerozdělování toho problému, protože to není jako, že ty státy naše, jako Česká republika a Slovensko, teda v tomto případě, protože mluvím za ty dva státy s ligou, tak že není to není jako, že my bychom ty problémy, co se týče imigrace, neměli. Teď my máme mnoho problémů s jinou migrací, kterou tady máme, že jo. Máme tady Ukrajinu, Bulharsko, Rumunsko a další, nehledě na to, že v poslední době čteme často, jak se zachytí vlastně i přesun těch migrantů, o kterých mluvíme, který jezdí i do Itálie a následně teda potom do Francie a do Německa a dále, tak už ten přesun vlastně je i přes území naše, takže tam opravdu ty problémy máme. A to, že si někdo myslí, že my problémy nějaký nemáme, je naprosto scestné. A to je důležité vždy a všude naznačovat, jo? Aby si někdo nemyslel třeba v nějakém státu, jako je třeba v Itálii, že my nemáme žádný problémy s migrací. Těch problémů je mnoho, každý stát podle své geografického umístění a kvůli třeba sousedům, který má, anebo tady moře a tak dále, má ty problémy v určitý, ale vždycky nějaký má. Takže tady to opravdu, co zaznělo z úst Matteo Salviniho, tak to mě dodalo naději a hlavně teda ta spolupráce vlastně s tím Orbánem a s tím Polskem, protože V4 a oni určitě nebudou chtít nechat vozit nebo nebudou chtít akceptovat ty kvóty. Mm-hmm. Takže tam ta naděje opravdu je a jsem za to ráda. Ale každopádně, tak jak ty si to podala, tak to je vlastně realita jako taková, která teď je, která teď existuje, s tím, že jsem ještě mluvila se vlastně na ministerstvu vnitra v Itálii jako zástupce vlastně, i když je tam teda ta Lamorgese, tak je tam ještě jeden člověk z ligy, který se tam dostal na určitý místo, nižší teda, takže s ním jsem mluvila, jmenuje se Nicola Molteni, a on mi řekl, že dělá všechno pro to, aby se neakceptoval ten imigrační pakt, kterým nám teď hrozí, že jo, tak jak je, aby že i pro ně, tak jak je to daný, tak s tím nesouhlasí. Takže to je další věc, která mě potěšila. Nicméně realita jako taková dneska je, že to nebezpečí je obrovské. Ano. Opravdu velmi reálné,
A já bych k tomu zrovna mohla dát teda další informaci, jak jsem mluvila minule, co se týče toho Kabobo, který teda si zabil krumpáčem tři lidi v Milánu a kterýmu byla snížena trestní sazba, tak jsem se dozvěděla právě dneska taky, že zase dalšímu člověku, o kterém se teda mluvilo i v České republice, a to bylo, jestli si pamatujete na toho, jmenoval se Osejnusi a 48-letý, který tenkrát unesl ten autobus s těma studentama, kde bylo v oblasti Kréva, bylo tam 50 žáků a dva, mám takový dojem, že tam byly dva profesoři a dokonce snad i školnice a nakonec ten autobus teda zapálil. Naštěstí se teda podařilo všem utíct, ale tomu právě, to jsem se dozvěděla dneska, taky snížili trestní vazbu na 19 let. Jo. Takže je to neskutečný, že potom vlastně zaprvé tyhle ty lidi vy nevíte, kdo je to, protože nemá doklady, přijede bez dokladů, vymyslí si dokonce jméno, oni lžou, to všude to říkají i policisté, mají naučený dokonce určitý ty otázky, takže tam je opravdu jasný to, že někdo to řídí, mají naučený ty otázky a až teprve kolikrát pod velkým nátlakem, když už se začnou ptát úplně na něco jiného, tak se ty dotyční sesypou, jo? A řeknou prostě, že teda tohle to bylo naučený, tak jako zase jiná organizace, o tom se psalo, to byla zase z Kanady nebo z Ameriky, myslím, tato aktivistka, tak ta je učila všem, aby řekli, až se jim řekne, co se jim líbí, aby řekli, že mají rádi Vánoce a aby se naučili prostě krátkou modlitbu, aby ukázali, že nejsou muslimové a takhle, že všichni hned. Jo, takže vidíte, to je prostě zatím. To je absolutně neskutečné. Teď my máme tyhle ty zrádce z vlastních řad. Teď my musíme bojovat proti lidem, vlastně, kteří jsou kolem nás, kteří jsou z našich řad, kteří jsou naivní a stupidní, kteří vidí peníze a absolutně je nezajímá to, že až se tady něco stane, až tady těch procent bude čím dál tím víc, že jo, takže oni budou ti první, který půjdou, protože oni nenechají tady důkazy, že jo, že někdo jim pomáhal a tak dále, když se to furt děje. Tak, ono totiž není nic na jeden pořád, jak říká, na jeden furt, jo. Ono se to změní časem a obrátí se ta situace a já doufám, že tady ti zrádci budou potrestáni. Mně to totiž připomíná takové ty fotky z 39. roku, kdy i v Praze vítali přijíždějící SS vojska Wehrmacht, že chtěla říct Bundeswehr, ale naštěstí to byl Wehrmacht. A to samé vlastně, když byl Anschluss Rakouska, tak i ve Vídni tady ty okupanty vítali. Že to jsou stejní zrádci, jako dneska se podepisují na vlastním národu, ale ono není skutečně všechno na pořád. Oni Němci začínali s tím, že budou mít tisíciletou říši. Evropská unie trvá déle, ale není také na pořád. A to, co dělá, tak to vlastně spěje k jejímu rozkladu a doufám, že i rozpadu. Ano. Jinak, Moniko, můžu ti říct, že v Evropském parlamentu, když se hlasuje a právě o tady těch, jak bych to řekla, zvýhodnění pro migranty, to znamená, že už nebudou existovat žádní nelegální, všichni budou legální, i když budou lhát, jak jsi právě o tom mluvila, tak představ si, že prostě
europoslanci za KDU ČSL, za TOP 09, dokonce za ANO, hlasují právě pro tu likvidaci toho našeho národa ve prospěch těch nově příchozích té migrace. Tak to je těžké, to potom něco... No, povídej. Já už jsem myslela, že jsi skončila, promiň. Já jsem k tomu jenom řekla, že je to úplně neskutečné, protože když vidíme vlastně, jak se tady pálí naše kultura, to znamená kostely, že jo, křesťanství a tak dále, tak právě jako... z řad těchto lidí, jako je třeba právě KDU, ČSL, jako je to naprosto šílené toto podporování. By to mělo být právě naopak. V Otopce si nedělám iluze, že jo. Tam prostě sluníčko žhaví jako každým dnem nad každou hlavou, takže tam jako o nich víme, ale co se týče vlastně té podstaty vůbec jako takový, tak tam prostě u toho KDU ČSL by to mělo být přece úplně jinak, ale už víme, že vlastně ty názvy těch stran dneska neodpovídají vlastně jejich činům. Přesně tak, ano. Tak zaplať pánu za frakci ID a za to, že aspoň tato frakce, která je pronárodní, bojuje za práva svých národů, je soudržná, to je také velmi důležitý, ale chtělo by to prostě, aby posílila. No a Evropská unie, když se podíváme na komisi, na její orgány, nejsou volené, jsou jmenované, to znamená žádná demokracie, je to skutečně nástroj na likvidaci všeho normálního, co tady je, hodnot, jak je známe. Oni uznávají evropské hodnoty, ale když se podíváme, co to vlastně znamená, tak to je všechno proti lidem, místo, aby to bylo pro lidi. Ano, máš pravdu. Tady, když jsme se zmínili, že, jo, že je to tak opravdu úděsné, že někdo, kdo vlastně by měl právě bojovat za to, aby byla zachována kultura a vlastně to křesťanství, tak potom je vlastně takovým zrádcem. Ale to platí i třeba tady, jak jsem už několikrát říkala, v Itálii, i ty preláti vlastně, tady ano. Ty různý diecéze, který podporují neziskovkáře. Tam opravdu taky to je úplně neskutečný, kdy, to už jsme mluvili opravdu hodněkrát v minulých letech i o tom, že byli schopni třeba kolikrát vystěhovat ty konventy, kde jsou teda ty jeptišky, který vlastně za úplatu, ale ne tak nadsazenou úplatu, pronajímali vlastně pokoje studentkám, vysokoškolačkám, tak ty, aby vydělali větší peníze, tak je vyhodili a nasadili si tam migranty, který samozřejmě, za který teda dostávali mnohem víc peněz, takže opravdu jako Červený kříž a církev ta prosperovala tady v Itálii díky vlastně té nelegální migraci velice dobře. Pak tady určitě máme ty advokáty, že jo, který vlastně taky v tom jedou a další máme tady, no ale zase na druhou stranu, jak už si řekla, je tady nějaký ten zlom potom, že jo, protože všechno netrvá věčně, po dešti vysvitne sluníčko, teda když už u těch sluníček, no nicméně v těchto dnech a v tomto období psala jsem o tom, mluvila jsem o tom, už přestává to sluníčko svítit určitým neziskovkářům, protože si už opravdu tady uvědomili pod tíhou důkazů, si museli uvědomit, ano, protože ty důkazy jsou konkrétní a je tam od roku 2016 více než 200 odposlechů, tam opravdu na nich seděli léta letoucí a aby dokázali dostat natolik silný ty důkazy a
protože víme, že samozřejmě neziskovkáři, ty mají všude možně hned kvanta advokátů zadarmo a všichni se můžou zbláznit a tamhle proti Salvini mu se dala do boje i tamhle starostka Barcelony a já nevím co všechno, že jo, já čekám, že ještě tamhle z nějaký planety někdo přijede prostě. Z Marzu. Ano, takže ty důkazy teď jsou v takový finální, dá se říct, podobě. Jsou tam odposlechy, jsou tam filmy, jsou tam natáčený videa, jsou tam fotografie a ten řetězec, takový ten puzzle, jo, se dal dohromady a už se vlastně jede po těch neziskovkářích a neziskovkách. No, jako vždy se objevují samozřejmě lidi, umělci, že a z tyhle ty, co jsou jako vidět z mediálního života, kdy teda potom se na ně přijde taky, že tamhle podporovali, jo, takže teď on má třeba právě ten jeden komik, o kterým jsem velice známý komik, a kterým já má fakt jako fakt dobrý ty komedie, jo, ale mluvila jsem opravdu ze spousta lidma, mnoho lidí to psalo, jo, takže jako co se týče teda sledovanosti jeho filmu, no tak to si teda jako opravdu uvidí, že tam minimálně jako o polovinu to klesne, protože jako co si budeme povídat. Sympatie klesly. Jo, klesly a z principu prostě se člověk podívá na nějakou jinou komedii, ale teda ne na tu jeho. A jedná se teda o velké částky, které ty lidi, ty neziskovkáři vydělávali, dokonce teda ty oslavovaný Lékaři bez hranic, tak tady jsou vyloženě důkazy, že byli přímo v propojení, ve spojení s těma pašerákama v Líbii a dokonce tahali za sebou některé ty čluny z toho, aby je dotáhli do těch mezinárodních vod a aby odtamtud se zavolalo, že tady najednou někde jsou nějaký prostě čluny s migrantama, jo, takže vyloženě organizovali to, je těch nezvěk je více, takže vidíte, že tohle to všechno byl podvod a to, co my jsme říkali s Ligou a všichni, kdo mají zdravý rozum, to říkali, že je to všechno organizovaný a že musí spolupracovat, protože to není možné, aby najednou prostě tam v tom nějakým tom v té blízkosti, kde zrovna oni jsou, aby najednou se tam objevil nějaký ten člun a tak dále, takže jako opravdu ty důkazy teď jsou a souzeno je, vyšetřováno je mnoho lidí, i těch majitelů těch lodí, takže i firmy, i osoby, i neziskovky, takže jako něco se děje zase jinak, takže nějaký ten zlom se asi zřejmě blížit musí prostě. Ano, já jsem také zaznamenala i vlastně to, že se provalilo na italskou vládu, že spolupracovala s demokratickou stranou ve Spojených státech a podíleli se na podvodech při volbách a bylo to opravdu nechutné a generální prokurátor si to vzal do své gesce a má svědka, který je ochoten svědčit v tom, co se událo, jaké podvody, s tím, že bude teda mu zaručená bezpečnost. Takže i to je... To je velmi dobrá zpráva, že jo? Ale doufejme, že to všichni aktéři přežijí, protože já vždycky v této situacích si říkám, že lidi jsou zranitelní a oni to moc dobře vědí. Takže držím palce, aby to všechno dobře dopadlo a aby se ta vina té bývalé vládě, aby se na tom prostě, aby se prokázala. Ano. Tak, Moniko. Takže tomhle tomu jsme naprosto zajedno, co se týče i teda toho názoru právě těch, který to taky najednou nemusí být už mezi námi. No. Bohužel to jsou věci, které se dějí. No tak vleze zrovna, že tam máte, no, to byl myslím lékař, který při automobilové nehodě v uvozovkách zemřel.
a byla to podivná nehoda. Mluvíš o senátoru Bonanno? Ano, ano. To byl starosta města Borgosetia nad v oblasti Bergama, celý tý oblast. No, byl velice oblíbený. Každý rok na něj vzpomínáme, to byl senzační člověk a kurážný. On byl právě ten, který si mohl dovolit totiž dělat takový ty, já teď řeknu divadýlka, ne, protože ty si totiž všichni dovolit nemůžou, jo, a on, který byl teda přímo z herecké rodiny, tak on byl opravdu, on si to mohl dovolit, on u toho totiž nepůsobil směšně, a když tamhle vytáhnul prostě rybu a házel s ní tamhle někde v senátu, tak to bylo, on je jeden z mála lidí, kteří si to opravdu dovolit mohli, protože on neurážel přímo, on ukazoval prostě ty situace, jak jsou, s tím, že u toho vlastně demonstrativně vytahl nějaký nápis nebo zatřepal s rybou, jo, ale na druhou stranu zůstal tam, kde byl, jo, takže například co se týče toho jeho chování, nikoho neohrožoval a ani nepůsobil vulgárně úplně a nepůsobil ani jakoby, že by se někam dral prostě, co se týče jako násilně a tak dál. Jo. Máme na něj vzpomínky opravdu furt, jako kdyby to bylo včera. Já si vzpomínám na to, když jsme se viděli naposled v Bologni, tenkrát rok předtím, než se mu to stalo, tak opravdu ještě jsme tam zase dělali srandičky a komentovali, on byl hrozně veselá kopa. Mm-hmm. Já vím, že vždycky na těch srazech byla i jeho maminka. Ano. A že všichni prokazovali úctu a vzpomínali právě na něj. Takže to bylo moc hezký. Když jsme u těch politiků, já jsem se chtěla zeptat, k čemu došlo mezi Salvinim a Letou? Mělo tam být nějaká koalice nebo mělo tam být nějaké sjednocení v názoru? Moniko, mohla bys nám to přiblížit, k čemu došlo? Myslíš dneska? Ano, to je teďka úplně nový. Tak já bych začala včerejškem. Kdy teda Matteo Salvini se setkal s Draghim, protože jak on vlastně ve svých prohlášeních před Velikonoci řekl, že nechce čekat na to takový, jako že možná tamhle ten ministr zdravotnictví řekl, že teda od května by se možná mohlo něco otevřít. Tam jako opravdu to bylo takový dost silný ze strany Matteo Salviniho, kdy teda v té vládě řekl, že to teda ne, protože jako dvojí metr, jo, to jako zavřít se umí a otevřít by se taky mělo umět, když je k tomu podmínky, že jo. Když se zavírá, tak se vždycky tam neháže těma různýma číslama a těma vědeckýma a vlastně lékařskýma zprávama, číslama, doporučeníma, že jo, a tak dále, takže to samé by mělo platit i u toho otevírání. A to bylo právě tématem u obou, jak u Draghiho včera, tak i dnes teda s tím Letou. Protože samozřejmě, bohužel, a nevím, jestli teda, jak bych to možná mohla nazvat, jsme v účelové vládě. Ano. A je to vláda, která má teda dovést nějakým způsobem stát k novým volbám, že jo. A to znamená, že prostě i se, jak bych to řekla, i zvolí, i nevolí se musí spolupracovat. Musí se leco zkousnout. Ano, to jsem chtěla říct. Musí se leco zkousnout a musí se prostě jako by priorita, a to řekl teda Salvini v tiskovce, jak teda po tom, co
se viděl teda s drakým, tak i dneska, co se viděl s letou, tak prostě priorita strany jako taková jde stranou, nastává tady priorita lidí, který opravdu trpí, a tady se musí lidem dát znova šance do života. Takže tady vlastně Salvini prohlásil teda u toho Draghiho, že teda se mluvilo o škole, o otevírání, o daních a o práci. Řekl, že teda země se musí rozjet na základě teda vědeckých a lékařských dat. Naštěstí řekl, že se ukazuje na to, že dost oblastí už by mohlo celkem i začít otevírat, ano, protože ano. To není problém, který se řeší celonárodně. Vždycky to byly ohniska a oblasti, jo. A tam se musí působit samozřejmě. No, potom řekl teda, že jako neexistuje, aby právě někdo, kdo už by mohl otevřít dubnu, čekal na květen, že to je nespravedlivý a že to znamená prostě, že to znamená jako velkou, velký, jak bychom to mohli nazvat, no, že to není správné samozřejmě. A plus minus o stejných věcech mluvil s Letou, opět vlastně se zde myslelo na ty občany a hlavně se mluvilo o dekretu teda pro podniky, pro firmy, aby lidi mohli začít pracovat, a samozřejmě teda stejný témata zdraví a otevírání, s tím, že teda tam vysvětlil, že se s nima baví o tématech, kde mají vlastně všichni stejné, dá se říct plus mínus stejný názory, nebo je tam vlastně i ta stejná věc, která jako je spojuje. To jsou ty problémy, o kterých jsem mluvil. Samozřejmě tam s nima nešel diskutovat třeba zrovna o migraci a tak dále, protože to by se nevyřešilo nic. Že jo? Tam jsou ty rozdíly velký, ale mluvil se opravdu teda o to, aby ty lidi prostě mohli začít pracovat, žít, protože ta situace je opravdu neskutečná. Dokonce teda řekl, že tam, kde je to jasné, že teda ty lékaři a věci prokáží, že došlo k markantnímu zlepšení, tak je to povinností otevřít. Ne jako, že by se možná, nebo to je to povinnost, protože se tam mají teda jít podle těch vědeckých dat, podle kterých se zavírá, tak podle těch se má i otevírat. No a zmínil se tam ještě, jelikož tady byla jedna taková manifestace u úřadu vlády těch pouličních prodavačů. No a tam teda bohužel se došlo k tomu, že se tam teda nějakým těm provokatérům podařilo teda mezi nima nějakým způsobem působit, takže tam byly nějaký zranění policisté, a to je, dá se říct, de facto dlouho, dlouho, dlouho jsme neslyšeli o tom, že by se vůbec něco takového stalo, protože vždycky, když přišli anebo dělali nějakou tu manifestaci, tak ji dělali buď teda ve svých městech, protože že se nesmělo jezdit, že jo, mezi těma městama a těma okresama, takže každý prostě ve svém městě na tom náměstí s těma rozestupama, s těma rouškama tam byli, aby právě nemohl nikdo rozehnat, jo. Tam prostě vydrželi, tak bylo to kvůli tomu, aby měli možnost teda tam ty 2 hodiny třeba ukázat, proč tam jsou, takže měli ty různý nápisy a tak dále. No a samozřejmě, když se teda hned ptali, chtěli nachytat Salviniho některý novináři, tak on jim řekl, že prostě 99 manifestací teda ze 100 bylo
klidných, poklidných a že si je jist, že i těch dalších 100, protože Italové mluví takto v těch příkladech a v těch barvitých různých situacích, tak i dalších 100 si je jisté, že bude poklidných a že samozřejmě lidi mají právo svým manifestovat, jestliže teda samozřejmě dodrží tu míru milovnost a tak dále. Jasně, ale samozřejmě, že nikdo nemůže úplně vyloučit to, že se mezi ně dostanou provokatéři, kteří budou mít za úkol vlastně vyvolávat takovéhle situace, protože se to hodí, samozřejmě, že se to hodí. A nehledě na to, že když teda je zákaz jezdit mezi těmi regiony, tak oni museli někteří tedy asi porušit tady ten zákaz, pakliže byli třeba z jiných regionů, jo? Jako, nebo to byly jenom z toho města? Jenom tak samozřejmě za to nemůže nikdo dát jako ruku do ohně nad tímto, jako tím, že ty manifestace bývají vlastně ve více městech, takže v těch velkých speciálně teda, tak tam jako většinou se to dodržuje, ale jestliže tam někdo přijede od někud jinut, tak víte co, jako to jsou subjekty, to jsou lidi, takže jako může je se stát, jsou lidi, kteří vědí, že riskují a přesto jdou a půjdou podle mě. Podle mě, jestliže se tato situace nevyřeší, ano, tak jak kvůli tomu právě, jak už se to začínalo, jak bych řekla, degenerovat, tak to je taky jedna z věcí, proč ta liga vlastně do té účelové vlády šla. Aby se vlastně zamezilo tomu, že ty lidi, kteří jsou speciálně z několika určitých odvětví pracovních, aby ty lidi nepřišli úplně o všechno, protože už jsou tady lidi, kteří přišli o všechno. A třeba takovej pouliční prodejec jistě nepatří mezi ty bohaté. No, samozřejmě. To má třeba nějaký řetězce, že jo, který teda sice taky teď nevydělává, ale třeba mají něco stranou, jo. Takže takovej pouliční prodavač, ten je, když to tak řeknu, úplně na dně, podle mě. A tam už právě bylo vidět ten náznak toho, že jakmile lidi přijdou úplně o všechno, tak už nemají o co přijít. Ano. A prostě půjdou. Ano, o tom jsme se bavili mnohokrát, že vlastně určitá mez, nějaká hranice, kdy lidé pakliže se dostanou za tuto hranici, oni potom už nemají důvod vlastně něco chránit. Oni půjdou do takovýchto konfliktů, protože už jsou tak zoufalí, že vlastně jim ani nic jiného nezbývá. Ano. A je to pochopitelné samozřejmě. Je to tak. A to říkám, ale u nás, co se týká řetězců, tak ty vlastně byly jediné, které tady vydělávaly, protože všechny malé krámky byly zavřené, kromě, myslím, některých potravin a cukrárny, ale jinak vlastně měli všichni, a zvláště když tam byl třeba prodej potravin s tím, že tam byl ještě, že se tam vařil jako pizzerie, nebo tak, to všechno prostě bylo zavřené, obchody s oblečením a tak dále, a tady fungovaly akorát teda ty řetězce velké a ty samozřejmě vydělávají. A u nás je to ještě o to horší, že řekla bych, že lidé málo se ozývají v tomhle směru. A že vlastně tady skutečně oni si mohou poměrně v klídečku a s tím, že jim jde, že politici jim jdou na ruku, tak oni si mohou takhle vydělávat peníze. Takže dá se říci, že na té epidemii za ten rok si řetězce tady u nás docela přišly na velké peníze. Zatímco spousta malých obchodů, živnostníků zkrachovala, obchody jsou zavřené a i to otevírání tady je takové nějaké, takové podivné.
takové, oni říkají, jako, že chtějí být opatrný a tak dále. V některých oblastech se neustále řve o lidských právech a přitom tady u nás teda o lidských právech neslyšíš. O tom se vůbec nemluví. A řekla bych to, co Salvini na co upozorňoval, že tak, jak rychle se zavíralo, mělo by se teda i otevírat, umět otevírat, tak tady ta naše vrchnost si zvykla vlastně, nebo se utvrdila v tom, že si může na ty lidi takhle dupnout a oni skutečně jako budou mlčet a nechají si to všechno líbit. U vás máte roušky, u nás máme respirátory, ty respirátory, ano, lidi nosí, je to hrozný skrz to dýchat a dneska pan ministr mluvil o rouškách, pořád se mluví o rouškách, ale já si myslím, že ty respirátory nosí Češi jenom z toho důvodu, že je někdo nakoupil a je potřeba, aby se prodali, jinak ten rozdíl mezi rouškou a respirátorem v podstatě není žádný, protože ty respirátory, tak jak se prodávají, slouží úplně jinému účelu, jsou vlastně jinak postavené než proti virům, ale je tady takováhle zvůle, aby se respirátory nosily a aby lidé skutečně byli přidušováni. Takže on je tady rozdíl ten, že v tom respirátoru se dýchá ještě podstatně hůř než té roušce. Říkám, no. Ale mně to přijde, že trošku pan nový ministr, jsme ho vyměnili za jeden blbec nahradil druhého, Arenberger. Tak si to nějak plete, nějak si tu terminologii si to špatně nastudoval, mi to přijde. Jo? Když se používají respirátory, on to neví, mluví o rouškách. Jo. Takže mi to přijde tak trošku podivné, ale přece jenom u vás v Itálii bych aspoň ocenil to, že tady vlastně u vás se bude plánovat s tím, že když se to rozvolní, tak podle nějakých těch stupňů, že lidé teda budou moc chodit třeba do kavárny, do nějaké ty restaurace, na nějaké to venkovní posezení, s tím, že teda když tam nebudou konzumovat ty potraviny, tak tam budou, a budou tam někde v blízkosti, tak budou mít ty roušky. A u nás, a vlastně pak to bude pokračovat tak, že když se konzumuje, tak je to bez roušek, bez testů a tak dále, s nějakými rozestupy, ale u nás to bude tak nejdřív podle pana Hamáčka, sociálního demokrata, že by teda se mělo chodit na ty PCR testy, to znamená, když je nějaký štanga z nějaké své oblíbené restauraci, tak prostě když tam bude chodit každý týden, tak musí mít jeden PCR test na týden, který ho vyjde na 1600 korun, takže celková, když tam takhle bude chodit každý týden, tak ho to vyjde celkově na 6000 měsíčně s tím, že vlastně bude muset ještě vždycky udělat to martyrium, to znamená si zajet na to odběrné místo, čekat 24 hodin, jestli teda dostane ten výsledek správný, a pak teda může do té hospody, musí mít teda platný certifikát, která, aby ta obsluha byla ještě dobře naladěna, aby mu ten certifikát uznala, no a pak může teda nějakým způsobem konzumovat. A to se ještě pro něj musí dojet. Protože možná taky nebude ani fungovat online, že o nějaký tohleto se nebude uznávat. No ale pan Arenberger to samozřejmě ještě dohnal k dokonalosti, že prostě ty PCR testy budou povinné, to znamená, že jestli to bylo tak, že ten PCR test byl platný, já nevím, na jeden den nebo takové, no tak to znamená prostě, že to bude 1500-1600 korun za několik dní, prostě když někdo bude chodit často do restaurace, no tak se mu to pěkně prodraží. No takže to dopadne tak, že žádné restaurace tady nebudou, budou nějaké VIP kluby, a lidé se budou scházet někde po tajmu, aby se prostě na to nepřišlo. Úžasný. No, a to je to nejhorší.
A víš, možná třeba starší lidé nemají takovou potřebu se združovat, ale ti mladí, to je mi jich opravdu velmi líto. A zvláště pak je mi líto dětí, které vlastně na ně nemohou chodit do školek, do škol normálně. A dnes, hrozný, já dnes konkrétně jsem zažila, že jsem musela jsem na nákup a jela vedle mě paní s holčičkou tak 5letou a ona, ta malá holčička, říkala: mami, já nechci na tu pusu, tu roušku, já to nechci. A ona říkala: ne, musíš. A teď vidíte to malé dítě s tou rouškou, prostě jak trpí. Bylo mi, taková hezká holčička to byla, bylo mi hrozně líto. Hrozně líto, že vůbec my musíme procházet takovouhle etapou, dějinou, kdy lidi jsou nuceni nosit náhubky jak psy a kdy se z nás dělá novodobé nevolnictvo. Ano, nemoc koronavirus se neléčí, ta se vakcinuje, protože prostě tady to nikdo nakoupil, tak se to musí a utratit. Testuje. A testuje se, že jo. A ještě navíc jedna věc je s těmi testy v těch hospodách a restauracích je docela zajímavé, že lidé, kteří chodí do práce, tak jsou testováni dvakrát do týdne nebo jednou do týdne, plánuje se teda dvakrát do týdne. Tak proč by teda v tom případě měli ještě chodit na nějaké testy do restaurace? Takže opět to bude kšeft, buzerace, do toho bude cenzura internetu, že jo, bude se říkat, na tom internetu taky nesmíte bejt, vy nesmíte se schánět, vy nesmíte bejt na internetu, nesmíte se scházet volně, tak jako co vám teda zbyde, a držte hubu s prominutím a volte ty správné strany a mějte ten správný názor. Plaťte daně, jo, a takové. A děti ve školách budou testovány, štětička se bude strkat do nosu 2,5 cm, ukazovali to, měřili to právě na těch dětech a je to teda pěkně hluboký, je to skutečně je to něco děsného, co se tady děje. Ačkoliv jsou rozumím. Testy, které by se normálně daly použít a které jsou takzvaně přátelské, to znamená kloktací testy, nějaké vytření prostě, já nevím, hrtanu nebo něma, nebo prostě jazyku a takové. To prostě všechno je tady. Stěny, no. Jenže jak si se něco nakoupilo, tak prostě lidi jako držte hubu a krok. A co, že se nakoupilo, samozřejmě, že na tom profituje někdo, kdo je dobře navázaný, to jsou takový ty správní kamarádičkové, který tedy na tom vydělávají, protože na všem se dá vydělávat. Ale mě nejvíc vadí to uvažování lidí, to smýšlení a i celkově vlastně, jak ty lidi jsou nešťastní a i z toho důvodu se chovají mnohdy nepřiměřeně a jsou i zlí mezi sebou. Je to takovej dopad celkovej téhle příšerné společnosti, takhle se podepisuje na nás, na našich dětech a to, co bude následovat u dalších generací, to ani raději nedomýšlím. Je to velice špatné a říkám, bohužel ta lidská soudržnost, která by právě teďka měla být, tak ta prostě vůbec není. A když tady se nabízí reální řešení, který skutečně by pomohlo, tak je člověk ostrakizovaný. Co si dovolí? Takže Svobodné rádio musí buď to mlčet, nebo chválit a přinést nějaké ty informace o těch iluminátech, nadávat na Českou televizi, ale když je něco se děje na alternativě, tak se musí mlčet, nebo tupě kejvat, tak jsou všichni skvělí. Úžasné. Moniko. Já jsem právě k tomu chtěla říct, to, že jak jste mluvili o tom, že někdo něco nakoupil, tak já jsem si právě přesvědčená, že to je právě i v tom případě těch testů, protože nechápu přesně to, proč se musí používat tyto invazivní testy, když už existují testy neinvazivní, ale on to za mě už řekl Martin. Takže přesně to tak, bylo ano. Je to takhle připravené všechno. To je prostě kamarádičkování, to se domluví mezi sebou a vždycky někomu uvízne za nehty z toho nějaký profit a proto se to takhle děje. Za vším vždycky jsou peníze, bohužel. No, vážení milí posluchači, Moniko, my jsme se dostali do poloviny pořadu, čekají na nás písničky, Martin vybral nějaké
Já jsem vybral tentokrát písničky z filmu Jupidů, takže si myslím, že si trošku zaspomínáme na doby, které byly, dá se říct, normální. Ano, na 75. rok. Skvěle. Takže za chviličku se uslyšíme, Moniko, za 4 hoďky. Ano. Těšíme se po přestávce. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu, ve kterém vysílá studio Kladno spolu se studiem Itálie. Zdravím Moniku. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším výborně. Tak super. Samozřejmě, že vítám i vás všechny, naše posluchače, kteří jste dorazili v této polovině pořadu a neslyšeli jste pořad od začátku, takže vás všechny zdravíme a vítáme vás. A já se, Moniko, teďka podívám na téma, o kterém jsme říkali, že ho rozvineme, a sice je to téma na to, jak to vypadá v Itálii se zónami. Můžeš ano. něco k tomu říct? U nás okres, neokres, ale to potom se vyjádřím. Ale u vás máte, myslím, 6 oblastí v oranžové a Sardinie bude červená. Bude, bohužel, ano. Je to tak, v tuto chvíli existují oranžové a červené zóny a je tady ta možnost, že teda některý z těch oranžových právě přejdou do té červené, jako například ta Sardinie, ale nejenom, vypadá to snad i na tu Sicílii, podle posledního znázornění, co jsem viděla, co jsem si dneska stáhla. Ano. Takže to vypadá, že vlastně to bude o něco lepší, protože těch oranžových zón bude více samozřejmě než těch červených, ale takže se nebude muset lítat nikam s papírem vyplněným, ale samozřejmě ty změny tady jsou. No, my doufáme, že ten další týden, co bude, takže to bude ještě mnohem lépe udělané, že teda už se někdo opravdu dostane do té žluté zóny, kdy se teda budou moc opravdu otevírat teda veškeré obchody a lidé budou moc teda si užít, jestliže bude to teda to lepší počasí, zřejmě ano, tak že teda budou, jak si předtím říkala, možnost konzumovat na těch zahrádkách, u těch restaurací a u kaváren a cukráren. A samozřejmě tak, jak to bylo předtím v těch žlutých zónách, tak byl potom samozřejmě ještě omezený počet i uvnitř těch podniků a stále za dodržení teda určitých hygienických opatření a podmínek. No, předtím to teda bylo s tím, že se mohlo mít otevřeno jenom do 18 hodin. A po 18. hodině to potom fungovalo teda jako prodej z okénka. Takže uvidíme, stále tady platí vlastně omezené vycházení teda po té 22. hodině, takže ten výdej byl prakticky do té 22. hodiny, rozvoz teda většinou potom se tímto upravoval. Takže uvidíme, máme tady naději, mluvilo se teda o tom, že tenhle týden, který bude, ne, ale to další pondělí, řekl Salvini právě po tom, co teda dneska mluvil s Letou, že podle těch čísel, který zatím měl možnost teda nahlédnout, že podle něho by teda reálná možnost byla, aby tam, kde ty čísla to samozřejmě dovolí, to další pondělí, ne to, co přijde, ale tam to další pondělí, aby se teda mohlo už i něco otevřít. Mm-hmm. Jasně, čistě lidsky lidé se těší na to, že se uvolní celá ta situace a bude se blížit aspoň trošku k normálu, ale je fakt, že lidé by neměli mít příliš velké, jak bych to řekla, očekávání, aby nebyli zklamáni. Podívejme právě na Sardinii, která byla bílá, je to tak? Ano, byla bílá. A to byl vlastně jediný region, který byl takhle super, jo, vlastně čistý, se dá říct téměř, a zčervenal, bohužel. Takže je to všechno o tom, že
se může ta perioda zase prostě opakovat, že po rozvolnění přijde třeba jako tady u nás lockdown, nebo to nejpřísnější, prostě ta nejpřísnější opatření. Ale tak naděje umírá poslední, ale co bylo velmi zajímavé a o čem se právě v souvislosti tedy s covidem s tím vším psalo, že tak, jak tady se navrhuje také u nás, že by se mohly vlastně vakcíny, jak bych to řekla, že můžete zaměnit, že můžete mít jednu od Pfizeru, jednu od AstraZeneca, to znamená, že se můžou prostřídat na jednom člověku třeba dvě vakcíny, tak jsem se právě v italském tisku dočetla, že to je velmi špatné a že by lidé, kteří jsou očkováni jednou, tak by u té měli být znova přeočkováni právě touto jednou vakcínou a nemělo by se to zaměňovat, střídat a asi tak je to docela zajímavé, protože u nás také, jako říkali, že by se to mohlo ta druhá vakcína udělat něčím jiným a to, takže to je taková docela, myslím, důležitá informace pro naše posluchače, že vakcíny by se neměly zaměňovat. A co takhle píchat, několik vakcín najednou různých druhů, že jo? To by taky třeba spousta těm sludíčkářům se líbilo. Možná, že by byli více světoví. Nicméně, Moniko, v týdnu jsem četla informaci ve zprávách, že San Marino si zakoupilo ruskou vakcínu Sputnik a tou očkuje. Víš o tom něco? No, tak já vím o tom, když teda se o tom jednalo samostatně, byl tam dokonce i Salvini, tam jel a probírali vlastně tyhle ty věci ohledně toho, takže samozřejmě ty informace jdou dopředu, nebo to jednání jde dopředu. Tady byla hlavně vůle dělat ten Sputnik nebo vyrábět ho tady. Salvini to navrhoval a dokonce tady byla i jako připravená, jako, jak bych to řekla, továrna, výrobna, nebo jak to mám nazvat. A jako bojkotovalo se to samozřejmě, protože se čeká na to, aby teda to ta EMA jako nějakým způsobem jakoby doporučila nebo schválila, posvětila. No teďkon jsou v té fázi, kdy teda se pátrá, jestli to EMA, to jakoby vyšlo přímo, pátrá se, jestli ten Sputnik je vyroben etickým způsobem. To je dobrý. Mají tento problém, EMA má tento problém, přemýšlí se prostě nad etickým způsobem výroby, takže jako je to opravdu neskutečný. A já mám pro vás jednu zprávu, že předseda Hamáček bude opět předsedou ČSSD, takže návrat idiota. Byl se dokonce zvolen v prvním kole, takže doufám, že to přispěje k tomu, že ČSAD nebo ČSSD bude tam dostracena do propadliště dějin. Mám pocit, že ČSAD také, Martine, ale bohužel. Zvolen byl hned v prvním kole, takže ho všichni chtějí. No tak otázkou je, kdo tam byl jiný, že jo. A jako ta nabídka byla tak ubohá, že v podstatě asi těm členům nezbylo nic jiného, než tam zase nechat Hamáčka, který už to má zajetý. Když už nic, tak hlavně on má už ty nitky různé, že, takže se tam určití členové ČSSD prostě udrží na těch postech, a ty přátelské vztahy tam sehrávají samozřejmě velmi důležitou roli. Tak nic nového pod sluncem. Asi tak. Já jsem ještě, bych se vrátila k tomu San Marinu, které vlastně je státem ve státě. Ono není členem Evropské unie a tak mělo prý
to, co jsem četla, tak mělo prý jako jinou vyjednávací pozici vzhledem právě k tomu nákupu té vakcíny. A dokonce v tom článku, který jsem četla, tak psali, že už mají naočkovaných, to bylo minulý týden, 30% obyvatelstva Sputnikem a že se tam Italové ze sousedství snaží nějakým způsobem i tím, že lžou, dostat k očkování a chtějí se nechat naočkovat Sputnikem V. Tak je otázkou, jestli je to propaganda, ale já bych i tomu docela věřila, protože z té nabídky vakcín mi přijde, že ten Sputnik V je nejdůvěryhodnější. A co se týká etiky, tak on je vlastně vyráběn jenom jako z lidských tkání. Tam nejsou ty jak bych to řekla, ten materiál, třeba AstraZeneca, ta ho má i jako z šimpanzů. Jo? Ano. Tu DNA, takže tady je to vlastně teda čistě jako lidského původu. A to mně přijde naprosto nejpřirozenější. Jistě a také proto spousta lékařů mluví o tom, jako o vlastně dneska to, co je na trhu o nejbezpečnějším způsobu. Ano, a je známo, že Rusové už mají celkem 3 vakcíny. Ta poslední se, myslím, má jmenovat Mir. A má být širokospektrální. A to je prostě taková rána pro všechny ty farmaceutické koncerny, které si mysleli, že to bude, že jim nikdo nebude z toho vlastně východního, řeknu, bloku, to je blbost, ale prostě tady z té strany konkurovat. A i hele, oni Číňani i Rusové mají daleko lepší vakcíny s lepšími výsledky, více účinné, ten Sputnik je 91, myslím, skoro téměř 92% účinnost, což je prostě, myslím, nejvyšší. Takže mají velkou konkurenci a tam se jedná o miliardy, obrovské peníze, o které oni přicházejí, ty západní korporace. A já jsem tady četla třeba o Pfizeru, jaké měl problémy s placením pokut. A to samozřejmě hodně tady tu firmu, teda, nebo korporaci vyčerpalo, takže oni se snaží prostě vydělat co nejvíce peněz a hojit se. A je to prostě jenom o kšeftu, o prachách. Přesně tak. Nehledě na to, že Rusové nedělají jenom vakcíny, ale dělají taky léky. Jo. Takže zrovna právě tam, jako jsem četla nedávno, před několika dny, že se právě dělal i lék, takže jako to je z mého hlediska je to absolutně, pro mě je to jediné řešení, takže ano. Za to jsem velice ráda. Ano, je to tak. Protože A teď, když si vezmeme, že vlastně už tady máme i japonskou variantu, takže to je úplně jako něco. A dokonce jsem četla a podívala jsem se na několik videí právě s kapacitama lékařskýma. I dívala jsem se na záznam z jejich meetingu, tak právě tam se hovořilo o tom, že jako jsou tam problémy právě s těma momentálníma vakcínama, protože právě kvůli těm variantám tam to nebude fungovat prostě. A tady to speciálně s touhletou japonskou variantou, tam se tvrdí, že samozřejmě velice nakažlivá, ale že je taková docela dost, jakože právě to vypadá, že dost rezistentní na tyto vakcíny, které jsou. Jo, takže právě říkám, jako pro mě to není řešením, pro mě je řešením léčba účinná, která prakticky existuje, nicméně demokracie, takže každý
má mít právo se rozhodnout. Ano. A kdo si přeje vakcínu, tak by jí měl stát vyloženě dát k dispozici. A podle mě by dokonce měl mít možnost si vybrat. Mm-hmm. A když se podíváš na mainstream, tak ten o léčbě raději nemluví, anebo hanlivě prostě spochybňuje ty léky. Pak zase tam jsou takové sporné názory, ale znejisťuje vlastně ty občany. A jediné řešení je vakcinace, kterou oni nejsou ani schopni zajistit. Takže a to je další věc. Se tak budeme o tom se budeme tak bavit, že by oni teďka vlastně si uvízli ve vlastní pasti. Jo? To je taky taková věc, že něco propagují, co vlastně je nedostupné. A pro mladší ročníky je to taky nedostupné a teďka najednou prostě spousta lidí i na té mladé frontě, tak by si klidně vzali ten Sputnik, jo. No. Protože prostě zjistili, že najednou prostě ty jejich úžasní vládci to jaksi nezvládají, ano, víme, že to je záměr, že jo, z těch vrchních pater, že jo, těch elit, no ale ti dole, co to řídí de facto, co to mají na starost úplně, no tak ty jsou z toho úplně šílený, takže jasný a teďka je zajímavá věc, že spousta učitelů bylo očkováno a že teda se mluví o tom, že by v létě teda mohli vycestovat. A teď si vezmeme jednu věc. Samozřejmě jsou učitelé, kteří se snažili tu distanční výuku prostě dělat na maximum, aby ty děti nehloupli a tak dále. Všechna čest, ale pak je tady velká část učitelů, která to takzvaně flákala za plný plat a po roce lockdownu si můžou jet na zahraniční dovolenou si odpočinout. To je dobrý. Protože se nechali vakcinovat. Ano, mm-hmm. To je skvělé. Tak je to vůbec ty vakcíny, že AstraZeneca, víme, že spousta zemí s ní přestala vakcinovat, protože se u lidí objevily tromby, to znamená ucpání cév. Nejdřív se to popíralo, pak tedy, že se lidé, kteří se budou očkovat touto vakcínou, tak musí pohybovat věkově pod 60. rokem. Ovšem pak zjistili, že daleko nejhůř na to reagují ženy kolem 55 let. Takže to je také zajímavé, ženy reagují na AstraZeneca daleko hůř než muži. Takže i teď dokonce u 30-leté osoby se objevily tromby a dokonce i u dětí. Tak je to, a to se speciálně uvažuje o tom, že by měly být očkovány i děti. A tady to vidím jako naprosté fatální selhání celé společnosti, protože z dlouhodobého hlediska nejsou tyto vakcíny ani možné otestovat. To znamená, že je to jakési otevřené okno, který může vlétnout cokoliv, abych dala takový příměr. A u těch dětí je to daleko nejhorší, protože tady skutečně mohou vlastně zlikvidovat lidskou populaci. No ale ti, co o tom rozhodují, těm o to jde. Tak těm samozřejmě o to jde. A ti se tímhle tím očkovat nenechají, ti pojedou tam někam do Ruska nebo do Dubaje a dají si ten Sputnik nebo ten Sinopharm, že jo, tu čínskou vakcínu a budou tady ale říkat, jak je skvělá ta AstraZeneca a tak dále a tak dále. Tak a já mám teďka otázku na Moniku. Moniko, nemyslíš si, že daleko lepší by bylo, kdyby se nechala populace promořit s tím, že by se každý léčil, to znamená nevakcinoval, ale v podstatě dostal léky, aby ten průběh byl lehký, aby to byl takzvaně čajíček, aby u toho nebyly takové těžké stavy, protože léky existují a s tím, že člověk, který prodělá covid, je potom mnohem více odolnější, má lepší rezistenci vůči tomu viru, což si myslím, že by bylo úplně ideální, ale jak si by na tom nevydělali právě ty farmaceutické koncerny, které chtějí očkovat každý rok minimálně 4 vakcíny jednomu občanovi, aby z toho vytěžili pokud možno co nejvíce peněz. Přesně tak.
jako já budu teď mluvit za sebe, tak jak už jsem řekla, já jsem si vybrala tu cestu, že jsem teda opatrná, samozřejmě v mezích teda zdravého rozumu. To znamená, máme tady nařízení v Itálii, musíme nosit venku roušky, takže roušku nosím pouze v obchodě. Tam je to nařízené samozřejmě také, že jo, když už teda venku, tak v obchodě tím spíš. Takže v obchodě nosím roušku, když se přemysťuju, kde je mnoho lidí, kde jsou lidé okolo mě, tak teda respektuji tyto lidi, kteří jsou okolo mě. Tu roušku mám, jakmile se vzdálím a nemám okolo sebe lidi, nevidím důvod, proč bych měla chránit někoho, kdo vedle mě není a tím pádem samozřejmě, když tam nikdo vedle mě není, tak nemám jako důvod mít teda tu roušku, abych se chránila co se týče neexistující osoby, že? Takže jako já to prožívám prostě bez hysterií, snažím se žít to nejnormálnějším způsobem života, abych se zachovala to duševní zdraví, protože to je dneska opravdu velice důležité a jak již jsem říkala, mluvím často, informuji se s lékaři, mluvím s lékaři, takže opravdu bylo mi potvrzeno, že neskutečným způsobem stouplo konzumace látek nebo léčiv, které teda se předepisují, když to tak řeknu, lidově na nervy, jo, takže to znamená uklidňujících a antidepresiv, uklidňujících léků, protože prostě ty lidi to opravdu nedávají. No. Jo, ono se to nedá. To je naprosto pochopitelné, protože každý z nás má nějaké situace a ty situace nejenom, že teda působí depresivně na to, že člověk je nějakým způsobem, jak bychom to mohli říct, i úplně omezován i jako přes ten teda zdravý rozum, vyloženě jako už je tam vyloženě znát nátlak teda moci jako takový a manipulace, tak právě jsou lidi, kteří opravdu nemají co do úst, jo. Takže vemte si, že tady prostě opravdu schudlo strašně moc lidí, ale opravdu tady jsou miliony nových lidí, kteří jsou pod hranicí bídy. Ty situace jsou neskutečný všude, protože to je všude, že jo. Nebudu mluvit jenom o Itálii. A vemte si ty rodiny, který ještě někoho drahého ztratili, jo, no. S tím, že prostě mají ještě navíc takovej ten pocit, že jim nebylo pomoženo tak, jak jim mělo být, protože spousta lidí prostě zůstalo doma na paralenu nebo na té látce, to znamená i tady v Itálii, že jo, tady se tomu říká paraceptavo. Tady se tomu říká jinak, samozřejmě je to paracetamol jako akční látka a mají pocit, že prostě ty jejich drazí mohli ještě žít, protože potom, když se díváte tady na různé skupiny lékařů, který asistují právě těm lidem doma a jsou i přes počítač spojený s nima, ale jdou k ním domů a vyšetří je a dají jim ty léky, protože každý má jiný zdravotní stav, takže tady to není prostě na to, aby měl člověk nějakou samostatnou léčbu a dělal ze sebe, prostě to může být kolikrát i nebezpečný, že jo? Protože kdo má patologie, no tak jako každý to má jinak, takže lékař, který přijde pacientovi domů, který u prvního příznaku, že by mohl mít, a teď řeknu, chřipkový onemocnění, protože v tu chvíli se to nepozná, jestli je to chřipka, nebo jestli je to nákaza covidem, tak u prvního tohoto příznaku tyto doktoři chodí, nasadí okamžitě proti nasadí léky, jako je Aulin nebo Oky, jsou to teda protizánitlivé léky, protože to je nejdůležitější první krok. Protizánitlivé léky, to mi všichni opakují, tito lékaři, kteří léčí opravdu lidi doma, dělají tu terapii doma a samozřejmě tam posoudí, kdo může, tak dostane ještě acilpirin nebo aspirin.
že? No a potom jsou další kroky. Někdo nasazuje dál ten hydroxychloroiditin, pak samozřejmě někdo potřebuje heparin, někdo potřebuje i kortizon, jo, to potom záleží přímo na tom lékaři, ale prostě ta léčba je, ty lidi léčí a nikdo jim nezemřel. Těch lidí, který oni si vzali pod svá křídla. Takže pro mě je toto cesta. Jsou to léky, které stojí málo, který máme, který nemusíme tamhle čekat, že se někde tamhle něco zadrhne a lidi třeba nic nedostanou, jo, jako co se týče teda těch vakcín. A určitě to má mnohem méně teda těch vedlejších účinků, než zase sérum, experimentální sérum, o kterým nevíme, co se bude dít dál, jak to bude na ten organismus působit. Já jsem si poslechla vícekrát i právě Nobela, člověka, který dostal Nobelovu cenu, že o toho Montaniera, který vlastně ví moc dobře, o čem je řeč, a ten se toho celkem hrozí. A jako myslím si, že to opravdu není poslední nějaký poslíček tamhle někde na nějaký recepci třeba v nemocnici, jo, jako, který třeba nemusí mít zrovna lékařský znalosti. Jo. Takže jako pro mě to, co jsi ty řekla, Soňo, je cesta, kterou já se ubírám a v klidu, bez toho, abych někomu říkala, ty to děláš blbě, nebo ty to děláš špatně. Všichni jsme dospělí, všichni máme dneska de facto, když to tak řeknu, internet a ty informace tam jsou. Ty informace se dají vygooglit dneska, je tam toho spousta a opravdu myslím si, že teda každý má právo na to se rozhodnout, jakým způsobem teda by chtěl tuto situaci řešit. Mm-hmm. Za mě teda je to samozřejmě tou terapií, domácí terapií, kdy se lidi léčí, kdy dostanou okamžitě léky, takže se u nich vůbec nějaký ty těžký stavy nevyvinou, protože se to zarazí předtím. Já s tebou souhlasím, no prostě samozřejmě my dáváme příklady, takže když to někdo bude zkoušet, tak to zkouší na vlastní nebezpečí. Musí být vždycky člověk zohlednit svůj zdravotní stav, takže jenom tohle bych chtěl říct. No, ano, poradit se s lékařem. Ano, proto říkám, že to musí být lékař, který chodí toho člověka navštěvovat a který mu prostě nasadí přímo na tělo tu potřebnou kůru, to potřebný dle teda toho jeho stavu. Protože nikdo nemůže fungovat stejně jako ten druhý člověk. Opravdu jsme subjekty, takže každý máme jiné potíže, problémy, stavy, takže opravdu já bych nedoporučovala v žádném případě, aby někdo na sobě zkoušel nějaký samolékařství a takovéhle věci, protože to samozřejmě může být nebezpečné. Ale říkám, tady v Itálii já sleduji skupinu lékařů, kteří opravdu mají čím dál tím větší skupinu, rozšiřuje se a všichni, naprosto všichni, a to i velice vážní pacienti pod jejich dohledem se toho covidu zbavili. Nikdo neumřel. Mm-hmm. No to je úplně skvělé a hlavně, že o téhle skupině lékařů prostě je nějaké povědomí, protože my tady víme také, že někteří lékaři prostě používají k léčbě právě tady ty to tak jako alternativní léky, které se jim velmi osvědčily, budu jmenovat třeba doktora Berana. Ale nevím, že by tady byla u nás nějaká skupina, kam by se mohli lidé s důvěrou obrátit s tím, že nechtějí být vakcinováni, ale chtějí mít prostě lékaře, kterému mohou věřit a který bude právě podobně smýšlet a podobně vlastně léčit jako tato skupina, o které jsi mluvila. To si myslím, že tady u nás chybí a díky internetu by to neměl být žádný problém, ale je to o tom, aby se takoví lidé spojili.
A aby dokázali vytvořit právě to prostředí, kterému by mohli lidé věřit a s důvěrou se tedy na ně obracet. Já bych jenom řekl, že samozřejmě máš pravdu, že tady třeba jsou možnosti nebo vytvoření, takzvané to moderní slovo, vytvoření těch různých platform, ale bohužel, když jsou tady třeba lidé, kteří vytvoří platformu jenom takzvaně pro něco, co je takzvaně baví, ale říkají, že to je vlastně pro všechny, no tak je to potom problém. No, tak... Ne, dobře, ale tak my jsme teďka byli zaměření tady na tady tu lékařskou specializaci s tím, že by lidé, protože ne každý má doktora, který smýšlí stejně jako my a kterému třeba nedůvěřuje. Jsou lékaři, na které se obrátíte s tím, že víte o léku, doslechli jste se i třeba ze Svobodného rádia o tomto léku a obrátíte se na svého lékaře a ten prostě tím pohrdne. On to neuznává a vy jste vydáni na milost a nemilost takovému člověku. A to je potom docela nepříjemná situace, protože to zbývá fakt na tom jednom každém, aby ten lék použil a vlastně nemá tu konzultaci s tím lékařem. Já třeba jsem také mluvila se svojí lékařkou a ta mi říkala, že izoprinil, říkám, ano, já jsem tady tohle jsem používala a ona mi říká, ono to mění krevní obraz. To bylo jediné, co mi řekla. Nic nevysvětlila, nebo prostě nevím, jestli to mění krevní obraz. No to může změnit krevní obraz, ale tak je lepší, když se to změní krevní obraz, než aby byl člověk mrtvý. Jsou určitý indikace, kdy se třeba to nemusí doporučit, doporučí se něco jiného. Ale rozumíš, to chce, aby ten člověk, aby ten lékař si našel tu trpělivost a aby prostě vysvětloval těm lidem a aby tam byla vidět ta dobrá vůle k tomu, aby tomu člověku pomohl. Tady jde o to, že by to měla být hlavně doporučená linie, když to tak řeknu, od státu, aby ty lékaři teda šli vlastně v tom doporučeném standardu. Dneska vlastně od státu slyšíte jenom vakcíny, že jo, koupilo se, musí se prodat a tak dále. Takže ten lékař se často také schovává za tím doporučením, protože má třeba strach. Já vím o mnoha lékařích, kteří mi řeknou něco a řeknou taky, kdyby jako se to někde řeklo, takže budou okamžitě zapírat, jako že to není pravda, že oni toto říct nemůžou, jo. Mm-hmm. Takže to je všude, to je naprosto všude. Tuto informaci mám z několika států přímo, protože mám známý a beru si informace přímo od lidí, prakticky neříkám z celého světa, ale skoro. A opravdu jako to je věc jako velmi ošemetná. Jo? Tady jde o to, že prostě ten, který řídí, který má na starosti řídit vůbec celou tuto situaci, tak odtamtud by měl být jasný pokyn a jasná zpráva pro všechny lidi, teď to je jenom chaos, teď já se nedivím, že těm lidem kolikrát, že někteří jsou tak strašně vystrašený a někteří zase si to interpretují úplně jinak, teď co si budeme povídat, jako ta komunikace má být naprosto jasná a nemají tady být takovýhle rozpory, že prostě virolog týdne každý řekne něco jiného, jo, no. Jako to přece takhle nejde. Musí se to řešit a musí se to řešit jiným způsobem. Uplynul rok, jsme tam, kde jsme byli na začátku, takže evidentně to, co bylo teď, naprosto nevystačilo, nebylo to dostatečné, nefunguje to, takže je opravdu čas změnit nějakým způsobem teda ten postup. Přístup vůbec k tomu. Ano. Protože to, že se uzavře oblast a to v podstatě nestačí. Vidíme Sardiny. Přesně to je ten příklad, kdy se tady ta oblast, tenhle ostrov vlastně, který byl v bílé barvě, kde se všechno vrátilo do normálu, tak náhle zase se to tam takovýmhle způsobem rozšířilo. Tak no, asi něco je tam špatně.
Ano, promiň, že jsem ti skočila do řeči, abych chtěla jenom říct, že dnes ráno mě opět jeden lékař potvrdil tezi, proč najednou taky mimo jiné, ne jenom proto samozřejmě, je více těch případů, když už se to vypadalo, že to bude úplně jenom dolo, že proč to vyhouplo, no protože začala vakcinace. A, jo, a tady, je, tady platí prostě jedna věc, jakákoliv látka, jakákoliv vakcína, když se aplikuje, tak v tu chvíli tomu člověku spadne imunita na zem. A dokavať se neimunizuje, tak prostě probíhá ten boj, že od toho těla s tou látkou, aby se imunizovalo to tělo, a tím pádem ten člověk je náchylný a chytne velice lehce prakticky cokoliv. Ano. Takže i tam mě potvrdil, a ne teda jenom dneska, ale já už jsem o tom mluvila mnohokrát, že i toto je vlastně veliké riziko, protože já si pamatuju vždy, že se vakcína dělala předtím, než teda přicházelo nějaký to období, jako třeba klíšťata takový, že jo, encefalitída, byla jsem u toho, když moji babičku skoro seřvala doktorka, když si uprostřed léta šla pro vakcínu, protože se jí chtělo do lesa, ona říká, jako to jste snad dostará na to, abyste věděla, že vakcína se nedělá nikdy při tom, když už teda je to období a pučí a je ta sezóna, takže vždycky se to dělá předtím a ještě se musí mít čas jako na to, aby to tělo vlastně se na to připravilo, jo, takže úplně tohle to mě vyloženě jsem se vzpomněla na tyto slova, byla jsem u toho tenkrát a potvrzují mi to i lékaři, že co se týče té imunity, opravdu po jakékoliv vakcíně, tady není jako rozdílen, v tu chvíli jako padne imunita a starší lidi a lidi, kteří jsou nemocní, tak těm to netrvá ty 2 týdny nebo 3 týdny, ale těm to může trvat taky 3 měsíce, takže ten člověk, který měl jakousi imunitu, je na tom v podstatě hůř než předtím, jo? Než teda si to tělo prostě to přebere. Ano, to si řekla velice správně a já jsem tady o tom také mluvila, to bylo někdy, myslím, v lednu, kdy se začalo očkovat ve Slánské nemocnici, kdy očkovali personál a prostě on jim klekl a byli všichni nemocní, takže tam chyběl personál, tak scháněli někoho, kdo by tady na tu dobu, pokud budou nemocní, tady ti zdravotníci, aby tam byl zástup. A dokonce se o tom psalo teda i v mainstreamu, jak pan ředitel schání zástupný personál. Ale přesně to je, to odpovídá tomu, co se říkala. Jo, tady prostě problém ten, že jako mně to přijde, že i spoustě lidí vlastně to tak jako baví být v tomhletom marazmu. Jo, tady se bavíme o věcech jako vakcinace, to znamená prostě, aby ti lidé, kteří tam vládnou, že jo, jak v Itálii, tak i u nás, aby tam byli odpovědní lidé, kteří skutečně chtějí těm lidem, tomu svému obyvatelstvu pomoct. A ne, že tam budou vlastně jakoby nějaký prostě jakoby doktoři, který si tam jako každý něco nahrabe, jo, a jako udělá se něco, aby se neřeklo, ale ono se de facto neudělá nic. No, a takhle to půjde dál. Ano. A já vidím jednu z nejhorších věcí, která se dneska děje. Ten tlak na veškeré kategorie, že musí. Jo? Jako musí co? Vždyť i takovej zdravotník, lékař, učitel, jak tvrdí tyto kategorie policie, že jo, tady jako máme zase zprávy docela tragický, jako spousta lidí z těchto kategorií prostě to nedalo. A nebo jsou na tom tak, že už třeba nebudou moc vykonávat svoji práci. A samozřejmě jsou tací, kteří říkají vůči milionům, to je nic, jo. Tak jako v žádném případě každý život se cení. A když oni říkají, že to není prostě, jak oni říkají, že není jiná možnost, jo, což není pravda, jak jsme zjistili, že to není tak. Ale hlavně za prvé to sérum, ta věc, je ještě furt v experimentálním stádiu. Přesně, ano. Jak může někdo chtít povinně ty některé kategorie, teda
ostatní si to naštěstí zatím ještě můžou jako rozmyslet, jestli ho nebo ne, jak někdo může po někom chtít, aby se stal povinně dobrovolnou pokusnou krysou. Vždyť to není možný. Za prvé a za druhý hlavně není důvod, vždyť ta vakcína, řekněme, že je to vakcína, teda přece nezabraňuje nákaze. No jistě. Kdyby to bylo na bázi, že prostě jednou člověk se píchne a jsme si na 100% jistý, že to prostě nedostane, tak samozřejmě všechno se jako mění ten náhled na to, jo. Ale tady vlastně ty lidi to budou dostávat i po té vakcíně. Oni budou nemocní, oni budou nosiči, protože to už jako dneska tady je vidět, jo, lidi, kteří jsou prostě po dvou vakcínách, který to chytli stejně, takže tam už tamhle, jak se jmenuje ten mistr světa, Bill Gates, už tamhle hrozí s třetí vakcínou, že jo, a pak bude další a další, takže jako já nevidím prostě důvod právě ani těch jako těch pasů zdravotních, když by, jako, oni to samozřejmě teď udělali tak, jakože řeknou, že stačí teda test, anebo to, jo, no, ale to je zase takový to ukrajování salámek, no, jak jednou povolíš něco, tak potom nakonec už test třeba nebude stačit, jo, takže jsou v tom obrovský peníze. Já bych tomu dodal, Moniko, tak, že ono taky, kdyby to mělo smrtnost eboli, to znamená, že tam je, já nevím, pomalu 100% smrtnost, tak to samozřejmě taky jinak jako na to hází, na celou věc jiné světlo. Ale není to tak. Prostě ta smrtnost není taková, aby prostě to ospravedlňovalo, že to každý prostě musí mít. Já bych tomu jenom dodala, že každý, kdo se nechá vakcinovat, musí podepsat takzvaný informovaný souhlas. A tento souhlas, to znamená, že vy podepisujete papír, podepsat můžete, ale přečíst musíte. Ono je to opravdu důležité a otázka je, zda tam je také i všechno vypsané, veškerá rizika, která jsou s tím spojená. A lidé vzhledem tomu, že jsou svým způsobem naivní a vědí, že v dětství, v mládí, že byli očkováni, že všechno proběhlo dobře a nebyly nikdy žádné problémy, tak vlastně uvažují, mají pocit, že tentokrát to bude stejné, ale ono to stejné není. A to bohužel tady ještě další věc je tady, že vláda dostává peníze od Evropské unie na motivaci občanů k očkování, teda k té vakcinaci. A to jsou obrovské prachy, které jdou a které dostává spousta lidí, jenom aby řekla v televizi, že vlastně je to takhle a takhle. Jo? Příznivě pro tu vakcínu. Takže je tady obrovská manipulace. Dobře, musíme končit, takže... Musíme končit.